Nazdar zpátky u Metrala Slight. Dobře. A mám prvě vybitou baterku. Těch není teda zrovna málo. Dobrý, zatím se nás nevšimli. Možná by bylo dobrý zasunout baterku. That was close. Okay, Artyom, no more tricks like that. Let's get to the plane before another pack. Dobrý, naštěstí se nás teda nevšimli. A to už jsem chtěl vystřelit dokonce, protože jeden byl docela blízko. Chceš pomoct otevřít to letadlo, jo? Tak počkej, dej mi chviličku, já se chci kouknout tady. Nevypadá to, že by to bylo něco zajímavého. Ne, dobře. Tak pojď, otevřeme to. Budu rychle mačkat tečko, dobře. Look, Artyom, don't lose your head in here. You understand me? Neboj, nepanikaři, všechno v pohodě. One ranger told me this was a flight to Mallorca. Family is intending from vacation, you know? No, Artyom. Možná, že panikařím. Nebo mongořím. Myself. Yeah. Wasn't meant to be. I feel... Weird. Nepovídej. Otázka je, co na mě tady vybafne. Vidím, neboj. Artyom, what is this? Co je co? Co se děje? Proč se to děje? Jo, jasně. To je těsně předtím, než havarovali, co? OK, to bylo netradiční, řekněme. A co, Pavel, jsi v pohodě? Všechno v pohodě, můžeme jít. Rozhodně to bylo divný. Artyom. What? Really? If you hadn't woke me, I'd probably have suffocated. And the others did. What, like... Není teda moc věcí na sebrání teda. Okay, let's get out of this place, now. No, vypadneme odsaď rychle, to zní jako dobrý nápad, hele. I think we'll find the entrance behind the building. Shit, the demon! Poletucha. To bude vtipný se trfit. Počká, ta brokonice se chová jinak. Pravý tlačítko teďka vystřelí oba broky. Já bych přísahal, že v prvním metru levý tlačítko vystřelilo z levý hlavně a pravý tlačítko... Au, z pravý. Zkus ho střelit, nebo tak něco, hele. Au. Super. Au. Asi by bylo chytrý použít lékárničku, co?
No, i když je docela klid, ještě to nechám. A taky je bouřka. A hele, myslím, že by něco mohlo dokonce vybejt. Počkej, já bych si rád půjčil tvoji masku. To vypadá, že je v lepším stavu. Taky filtr a nějaký ty náboje. Fajn. Můžeme jít? Tady nic. Filtry jsou vždycky fajn. Oh, oh, oh. OK, asi se budeme prát. Nepral jsem se dostatečně dobře, prej. Ani jsem neviděl, odkud mě trefil. To nevadí. Teďka si mám počítat. Ha. Tak, pojďte. A já nejsem si tak úplně jistý, jestli stojí za to používat ty obě hlavně, nebo jestli stačí jedna. Jestli neplýt vám zbytečně proky. Hele, hele, hele. Umřu, já umřu, já umřu, lékárničku, rychle. Tak, teďka nabij, dobrý. Zvládáme, Pavle, všechno je dobrý. Tak, ale já ti tady takhle pomůžu. Souhlasím, jdeme. OK, ty to je zabarikádovaný. Kudy dál? Jaha, tady. Ale nevypadá to, že teda pro ně bude nemožný se sem dostat. Jo, už jsou tady. Umři. Já umřu. Mají teda docela ránu. Tak pojď, rychle přelezeme. Pospěš, jdeme. Tak, teďka přehodím já tebe. A musíme utíkat, hele, tady to není dobrá situace. Já jdu zase blbě, co? Ne, Pavel furt stojí tady. Teďka si nejsem úplně jistý, jestli to máme vystřílet nebo někam pomalu utíkat. Rozhodně nikam, ale není málo. Já jsem někam spadnul, to je úplně perfektní. Vylez, chlápku. Eskalátor, jo? Tak utíkáme. Počkej, já nám budu kryt záda, jo? Přestat dobíjet baterku teďka, když po nás jdou dvě potvory, by taky bylo fajn, já umřu, takže lékárničku. Pavel, budeš muset začít střílet, hele, je jich tady hodně, moje brokolnice nezvládá takhle rychle nabíjet. Au. A, už jsem si myslel, že jsem umřel, to ono se zase mělo stát. Jsem si říkal, že jsem ještě dostatečně neměl červenou obrazovku na to, abych umřel. Úplně fantastický, hala. Our short visit to Dead Moscow, the phantom of the past, is over. Pavel and I helped each other out again and are returning down to the metro as real partners now. You can't survive the wastelands any other way. But now ahead of us lies a populated station, the theater. It's very close to police. If Pavel manages to lead me through the red line guard posts, I'll be home in less than an hour. Okay, come on in. Sorry about that. Dangerous times, right? We're going up soon. Are there many watchmen around? We were lucky to get here. Okay, there's a nest in the building by direct plane. Such a bad deal today. Oh, you want a nightmare? Well, it's waiting for you up there. No sense going with just three men. To clear a nest, we need a couple squads at least. So what now? You're not going? Gather them in first. Artyomich, so, if it's culture you want, the Bolshoi is up there above us.
Doufám, že tady bude překupník. Chtěl bych zkusit zase nějaký nový zbraně. So, that's our plan. The station next to this one is Revolution Square. One of us. Red. And Revolution is fitting distance to Polis. So, I, as a good communist, which I am, will vouch for you. They'll have to let you through. And you'll be home in no time. What do you think? Are you the one they just told us about? Yes, we are. Great. Come in then. So, my Spartan friend, have a look around. There's plenty to see here, huh? I'll talk to my people and find you. OK. Překupník někde? Nebo něco, co bych mohl ukrást? Což náboj, jo? OK, jo, dobrý. Jsem chtěl říct, dal bych ti, kdyby mě to pustil, ale ono to jenom chvilku trvalo, než se ukázala ta ikonka. Tady nevypadá, že by se dalo nic dělat. A myslím, že má stejný model jako ten chlápek, který ho zastřelili ty Němci, protože si mysleli, že je mutant. Myslím, že to je úplně stejný model. Metro knížky. A tohle vypadá jako místo, kde bych chtěl být. Munice. Jo, to jsou nože a granáty. Kovové kuličky. Ty tlakové zbraně na kuličky byly docela dobrý v původním metru, no, tak uvidíme, jestli je potom budu chtít používat. Naboje do pistole, do útočné pušky a broky. A myslím, že je dobrý tady. A tady chlápek se zbraněma. Tak ukaž, co máš. Nic moc teda, ale máš tu srandu na kuličky, ale stojí 127, no. Takže s tím si teda můžeš trhnout. Upravit, optika. Infračervená mířidla, no to by vypadalo naprosto úžasně na té pistoli. Tlumič. Prodloužená hlaveň. To vypadá tak neskutečně hnusně. Není tlumič. Chci tlumič, nechci tlumič. Ale jo, proč sakra ne? Dej to sem, tak, dobrý. Co můžu hodit na toho bastarda? Optika. Tu mám, ta vypadala dobře, to se mě střílelo dobře. Tlumič mám a pažba. Díky této anatomicky upravené pažbě je bastard ovladatelnější, což se hodí především při střelbě dávkou. Stejně s ním dávkou prakticky nestřílím, takže dobrý. A co na brokovnice? Tlumič. Prodloužené hlavně. Rozptyl nábojů je užší, takže původně k boji zblízka určená dvouhlavněma brokovnice se mění na kvalitní loveckou zbraň se středním dostřelem. To nezní vůbec špatně. A proč ne, ať tady zbytečně neskladujeme náboje a potom jich na konci hry budu mít 500. Tak jo, dobrý, díky. OK, tam projít nemůžu. Kam mám jít? Ukazuje to, že mám jít sem, ale. Dobře. Jo, já jsem čekal na Pavla. Už můžu projít? Hey you, stop. Show me your tickets. Oh, sure. Come in. Well, Stanislavski, you can watch the show if you like. I'll wait for you at the dressing room. A to tady je hezký, hele.
s dovolením, my se tady jenom takhle procpeme. Dobrý, můžeme jít? Tak běž. To zdravíčko dáme. Něco, co bych vám mohl ukrást? I'm totally in love with you girls, but I've been busy with work. I'm very, very sorry. I'll come back soon. I promise. Yeah, ty, studiu gubo. Žana, let me use your powder. Ty textury oblečení jsou dost mizerný. It's no good. A když se na něj člověka se dívá půl minuty, tak na to moc nezáleží. Artyom, Artyom. Looks like you're a bit woman hungry, huh? Well, yes, yes, it's a hard life. Anyways, I tell you we should be going, but let's drink to the fact we're still alive, huh? It's on me, okay? Okay. Here you are. Two of our specials from the old stock. Ty skleničky vypadají divně. Jsou úzký a moc vysoký. Opa, that's great. So, let's drink, Artyom. Smooth stuff, huh? And this is a good place, but home is the best, you know? You know, I've traveled all over the metro and people talk all kinds of shit about the Red Line. That it's awful there, there's no food, that we shoot comrades for nothing, and you can't even tell a joke without getting arrested. Wait, let's have a Začíná se mě motat hlava. Here goes, Artyom! Kamera sebou klepe. Wow, so... Yes, our life is a bit strict. One party, one leader, one ideology, but we have order. And everything is shared. Food, medicine, fuel, shelter. No rich men, true, but no beggars either. Another drink. And now, to equality. Come on, Artyom. No, пей до дна. Ooh, хорошо прошло. Where was I? Yes, look at the far stations. They're freaking eat each other, sell their kids as slaves. It's like the Stone Age. Left to his own devices, a man becomes a beast, you know? Order is all that matters. That's our salvation. So you can believe whatever, but I am red. I am red until the day I die. I drink to order. Блин. Come on, Артём, come on! Bottoms up! Bottoms up! Doufám, že nebudeme mít problémy, teda. That's how it goes. Don't be mad, Artyom. Just doing my job to protect the Red Line. And you, Musketeer, are from the wrong side of the barricade. Private. Ty bastarde. Yes, Major, sir. Yes, sir. Doufám, že tě sežerou, Pavle. That was so stupid of me. I bought that talk of friendship. The stupid musketeer saying, just you wait. I will get even. I wonder though, why did Pavel go through the trouble of trapping me? Hey, stop that, blyat! It's just being over-enthusiastic, you know? Artyom, look, I think of you as my friend, really. But as a soldier, you understand that I had to follow my orders and bring you here, okay? Now, you're under arrest, but perhaps it's not the end of the line for you. I hope. Furt doufám, že ti něco sežere, Pavle. Good day, sir. At ease, товарищ. So, you're doing good here? Are you not? Yes, sir. Comrade Moskvin is here, inspecting the troops.
The Secretary General here? What about Comrade Korb? Yes, sir. Comrade General is here too. Opa, it's my lucky day, huh? Okay, things are moving faster than we anticipated. Move it! Look, Artyom, you're a smart guy, so we understand there's no such thing as coincidence. You are here because we need information. So, my advice to you, my friend? Korb. Okay? But don't worry, I got your back. Because we are what? Musketeers! All for one, and one for all. But your comrades in the order, their motto is all for us. War is coming, my friend. That bunker you guys found, whoever controls it survives and fuck the rest of us. But we have been preparing for this. And I want you to join us, Artyom. Comrade General! Comrade Morozov, I was beginning to think you had not survived your mission. I was captured, Comrade Korbut. This stranger here, Sigmar. What a coincidence. Iznitsky, you're one of the Spartan Rangers. Do you know this man? Yes, sir. His name is Artyom. Miller trusts him. They found the six together. He's also earned several commendations since official enlisting with the Order. Well, I am overjoyed to meet you, Comrade Artyom. I think we both have something to offer. Take the comrade to the negotiation room. Ow.